tudíž zatím jejich účinkování. Co by si pak poradil na dálku, jak by to měli? Čičíkovi a Suchému, že ten pedál vpravo je pedál plynový. No, tak jsme trošku zasmutnili, když jsme viděli, že nám tenhle jízdy odpadl. Prvám to už a zároveň Lukáš Vovarský. Naštěstí máme oba bonuse zpátky a opět Romana to už vyrazil. Začím Roman Matouš jede velice hezky, teď teda otevřel dveře pro Armoto. Co jsem ho pochválil, tak Roman Matouš před a už Roman Matouš, tento okamžik dojíždí až na místě třetí.